Čínský nový rok nezačíná ve stejný den jako ten náš. Letos se nový cyklus lunárního čínského roku začíná 10. února 2024 a končí příští rok 28. ledna 2025. V letošním roce vládne čínské znamení drak a element dřevo. Rok 2024 je tedy rokem dřevěného draka. A takový rok ovlivní každé znamení čínského zvěrokruhu. Dnes se podíváme blíže na třetí znamení v pořadí, znamení tygr. V horoskopu proberu vývoj roku, lásku, zdraví a dokonce i feng shui, čínskou praktiku pro přilákání štěstí, zdraví a hojnosti. Pokud nevíte, jestli patříte ke znamení tygr, napište nám do komentáře vaše datum narození a já vám napíšu vaše přesné čínské znamení. Udělejte tak, pokud chcete vědět i znamení ku příkladu svého dítěte nebo partnera či kohokoliv z okolí. Stačí mi napsat datum narození. Nyní přejdu k horoskopu pro znamení tygr a řeknu vám více o vašem roce, o lásce, zdraví a také o šťastných předmětech, přilákání štěstí a radosti podle feng shui. V roce dřevěného draka čeká tygra rušný, turbulentní a náročný rok. Také čínské znamení tygr je spojeno s elementem dřevo, což naznačuje možný konflikt. Proto se znamení tygr doporučuje, abyste si v mysli udrželi klid a vyhýbali se konfliktům a sporům. Takový přístup je nezbytný k tomu, abyste letos prožili klidně a spokojeně. Podle čínského horoskopu tygra bude v roce 2024 finanční situace plná komplikací, ale i menších možností. Horoskop však urguje, že se musíte vyhýbat rizikovým finančním investicím. Cestování mimo vaše bydliště kvůli podnikání je možné, ale buďte ostražití vůči svému zdraví a bezpečnosti. Při pracovních povinnostech věnujte extra péči svému vnitřnímu i fyzickému zdraví. Co se týče kariéry, rok dřevěného draka je pro tygry bohužel časem překážek a potíží. Můžete narazit na problémy, i když nebudou přímo vyvolány vašimi chybami. Čínskému znamení tygr horoskop doporučuje zůstat klidným a zvládat problémy s moudrostí. Za každých okolností dodržujte pravidla a předpisy. Vyhněte se konfliktům s nadřízenými, kolegy nebo klienty, abyste předešli negativním dopadům na kariérní růst a reputaci. S letošním rokem se určitě připravte na nečekané události. Energii i peníze raději odkládejte na budoucí potřeby. Čínský horoskop potvrzuje, že tygři pracující v kreativních oblastech, jako je umění, kultura, motivace, psaní a jiné oblasti související s uměním a kreativitou, budou mít šanci projevit své schopnosti a mohou získat lepší pracovní příležitosti. Pokud jde o peníze a finance, znamení tygr nebude zažívat velké štěstí. Horoskop nevěští žádný výrazný nárůst platů pro zaměstnance s pevným příjmem. Ty, kdo se věnují podnikání, obchodování nebo investicím na akciovém trhu, mohou mít dobrou šanci zvýšit své bohatství, ale měli by postupovat opatrně při každém kroku souvisejícím s penězi. Rady odborníků v oblasti financí jsou vítaný. I láska bude poznamenána komplikacemi. V roce draka může tygr očekávat smíšenou energii v oblasti lásky a vztahu.
Svobodní tygři poznají nové lidi a budou mít vzrušující příležitosti k zahájení vztahů. Je však důležité postupovat opatrně a s citem. V lásce je trpělivost a posloupnost nezbytná pro jakákoliv rozhodnutí. Snažte se svého partnera poznat lépe, a to i tehdy, uvažujete-li o hlubším spojení nebo posunu ve vztahu. I svobodní, kteří najdou nového partnera, musí zvažovat všechna fakta předtím, než se zaváží pro vážnější vztah. U čínského znamení tygr, který je v dlouhotrvajícím vztahu, se v horoskopu vyskytuje několik výzev. Rok draka může být komplikován kvůli nedorozuměním a konfliktům, zejména v důsledku nevhodné nebo chybějící komunikace. Čínský horoskop letos doporučuje v partnerském vztahu více komunikovat. Efektivní rozhovory jsou klíčem k lásce v letošním roce stejně jako vzájemné porozumění a respekt. Jen tak můžete láskyplně vyřešit konflikty, které se s rokem draka ukáží. Společně strávený čas a časté výlety udrží ve vašem vztahu kouzlo a štěstí. Kvalitní chvíle strávené spolu a společně naplánovaná dovolená vnesou do vašeho dlouhodobého vztahu nový rozměr a jsou důležité pro udržení zdravého manželského života tygra v komplikovaném roce dřevěného draka. V letošním roce je důležité dodržovat zdravý životní styl s přísnou rutinou. Cvičení nebo půlhodinová procházka jsou každodenní nezbytností pro udržení zdraví. Horoskop doporučuje provádět techniky, které odbourávají stres. Denně provádějte dýchací cvičení, meditujte, provádějte jogu nebo tai chi, abyste udrželi fyzické a mentální zdraví. Meditace vám pomůže zlepšit celkovou pohodu. V roce draka je pro tygry nezbytné přestat kouřit a posilit svou mysl a vůli. Energie roku je symbolem odhodlání a vysokého mentálního a fyzického výkonu, který je příznivý pro jedince s vysokou sebekontrolou a mentální silou, tedy pro vaše čínské znamení. Prevence je lepší než léčba. Proto byste měli dodržovat opatření a v případě jakéhokoliv onemocnění byste měli obavy okamžitě konzultovat se specialistem. Nedbalost není povolena. Abyste v roce dřevěného draka využili maximálních výhod svých vnitřních vlastností, musíte udržovat dobré mentální a fyzické zdraví. V roce draka můžete využít starodávné čínské umění Feng Shui k dosažení rovnováhy mezi materiálním a přírodním světem. Feng Shui pomáhá využívat energetické síly a vytváří harmonii mezi člověkem a jeho prostředím. Podívejme se tedy na některé Feng Shui léčebné prostředky a talismany štěstí, které můžete použít k přilákání dobrého zdraví, bohatství, prosperity a klidu v roce dřevěného draka. Umístněte mísku hojnosti, zdobenou nádobu plnou mincí, krystalu a dalších symbolů zdraví a hojnosti, do jihovýchodního koutu vašeho domova nebo kanceláře, abyste přitáhli štěstí, zdraví a prosperitu. Noste u sebe také amulet Pi Yao, abyste přilákali bohatství, štěstí a prosperitu. Pi Yao je mystická bytost se lvým tělem, dračí hlavou a občas i s křídly. Je to amulet, který je dobré nosit ve dvou, tedy až dvě sošky u sebe. Tento amulet přitáhne štěstí a ochrání před negativními silami.
Piyao je známý jako symbol bohatství a štěstí. Pro zvýšení radosti a osobní prosperity si častěji oblečte bílou, žlutou nebo zelenou barvu oblečení a umístněte předměty těchto barev ve vašem domě nebo v kanceláři. I tímto způsobem přilákáte správné energie, podpoříte růst, prosperitu a pozitivitu u vašeho čínského znamení. Více o šťastných předmětech podle Feng Shui se dočtete v popisu videa. Chcete-li vědět více o vašem znamení, například více o vašich pozitivních i negativních stránkách osobností, navštívte také odkaz, který naleznete v popisu videa. Takový rok čeká na znamení Tygr. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Chcete-li vidět i další videa, klikněte na odběr neboli subscribe. V popisu videa naleznete zajímavé odkazy související s rokem draka a s třetím znamením čínského zvěrokruhu. Za naši tvorbu nám můžete poděkovat i přímo přes tlačítko díky neboli thanks přímým finančním příspěvkem. Do roku dřevěného draka vám přeji všechno dobré. Ať váš prostor vyživí a naplní příznivá energie či a ať je vaše aura obdažena záživou energií lásky, zdraví a spokojenosti.